V životě jsou dvě věci, které jsem nikdy pořádně úplně nepochopil. První věc je ta, jak někdo může hrát fotbal a dobrovolně se na ně koukat v televizi, a druhá věc, jak někdo může být dobrovolně vegan. Někde v evoluci lidstva se stala totiž chyba, protože co si budeme povídat, v pravěku ani ve středověku se to nějak moc neřešilo. Pokud byl někdo vegan, tak byl vegan. Ale pokud někdo ve vašem okolí je vegan, tak už o tom určitě dávno víte, protože mají takovou neskutečnou tendenci poukazovat na to, že právě oni jsou vegani. Vegani mají totiž neskutečnou potřebu pořád všude a jakýmkoliv způsobem projevovat to, že jsou právě vegani a že to je jediný dokonalý způsob žití. Před mnoha miliony let žil jeden takový tvor, který se jmenoval Brachiosaurus. Brachiosaurus se živil zelení a byl to vegan. Zajímavý na Brachiosaurovi je to, že on měl poměrně dlouhý život a za celý svůj život nikomu neřekl, že je vegan. Já jsem Brachiosaurus a nikomu jsem nikdy neřekl, že jsem vegan. Nikomu. Brachiosaurus byl chytrý. Buďte jako Brachiosaurus. Legenda praví, že jeden Brachiosaurus se rozhodl tehdy poprvé oznámit, že je vegan. Jsem neskutečně hrdý na to, že jsem vegan. Buďte vegan jako já. Plně vám to změní život. Jdi s tím do hajzlu, tady ti každý na bobule sere. Potom přiletěl obrovský veganský meteorit a zničil všechny dinosaury. Naši astronomové a astrologové a astrofyzici a všichni tady ty astrolidi tvrdí, že to byl obrovský meteorit, avšak legenda praví, že to byl obrovský vlašský ořech. Tehdy vznikla veganská policie. Ta dobrota. Tady veganská policie, dopustilte se nejvyššího zločinu a čeká vás té smrti. Nezkoušejte klást odpor. Veganství už není asi tak jako životní styl, ale spíš bych to přirovnal k jakýsi sektě. Jakási okultní věda hraničící s černou magií. Jo, s černou magií. Ne, nemyslím ty frajery, co jsou na plantážích a sbírají tam rejži, když ty jsou žlutý, to je žlutá magie. Když si představím nábor do takového veganského klubu, tam přijdete, tam je obrovská cedule s pravidlama, všichni tam prostě žerou ty eukalypty a ty boby a to tofu a tady ty blbosti. A máte tam tu tabuli a první věc, co udělají hned potom, co odpřísáhnete, že budete žrát jenom zelený věci, bobule a prostě to, co žerou ostatní zvířata, a že budete žrát jejich potravu, jenom tak mimochodem, tak oni vás přijedou k té tabuli a hned první pravidlo je: vítejte v klubu veganů. První pravidlo klubu veganů. Všem musíte říct o klubu veganů. To je taková sociální síť, oni se potom rozrůstají a jsou prostě všude. Je to jedna velká síť, jedna velká rodina, takže je to vlastně obrovská organizovaná skupina. Nedivil bych se, kdyby měli něco společného s Illumináty, protože nikdo nepotvrdil, že Illumináti nejsou vegani. Dával bych si na ně bacha. Jak už jsem říkal, veganství hraničí tak trochu s okultníma vědama, satanismem a obětováním vlašských ořechů, což mi přivádí vlastně na takovou myšlenku, kde jsou ty starý dobrý časy, kdy vám zazvonil zvonek a vy jste s chutí přišli ke dveřím, protože vám tam zazvonil pošťák. Dobré, tady mi to prosím vás počkejte. Vaše objednávka, pici. Městě Páďo, bez díška. Nebo jeho vista, který si chtěl promluvit prostě o Bohu. Dobrý den, já jsem si vedek Jehovu, já jsem si přišel povídat. Nezavírejte, já... Samozřejmě vy jste ho domů nepozvali, nikdy, protože to jsou prostě jeho věsti. Dnes už se musíte trošičku obávat o své životy, protože když vám zazvoní zvonek, tak je velká pravděpodobnost, že tam bude stát právě nějaký vegan, který vám bude nabízet bobule. Ahoj, já jsem vegan, mám tady nějaký tofu a semínka. Chceš taky? Pojď buď vegan, je to super, věř mi. Změní ti to život. Jak se to vlastně vůbec může stát? To jako si jdete večer lehnout do postele s krásným plným žaludkem hovězího masa nebo nějaký suprový ryby nebo takovýho krásného kuřecího řízku s bramborovým salátem. Ráno se probudíte a najednou: já jsem vegan. Jak už jsem zmiňoval, oni jsou taková jakoby okultní věda. To znamená, že buď to si vás vyhlídnou někde na ulici, udělají vaší panenku vůdu, posypou jí vlašskýma ořechama a najednou se přes noc stanete právě veganem, anebo se vám vkradou do pokoje a právě v noci, když vy krásně spíte s plným žaludkem libovýho bifteku, tak oni nad váma udělají nějaký vůdu, čáry, máry, šamanský bullshity a stane se z vás vegan. Samozřejmě vás posypou nějakýma vlaskýma ořechama, chčího semínkama, eukalyptem. Máme tady jednu takovou otázku, která je pro vegany, bych řekl, takový tabu a dost se jí vyhejbaj. A otázka zní: nevadí vám, že žerete potravu právě těm, které vy chráníte?
protože to si budem povídat. Tamhle v nějakém vegan shopu si právě nezmiňovaný vegan dává eukalyptový nápoj a to, že kvůli němu chcípli tři koaly tamhle v Austrálii, to nikomu nevadí. Žerte šutry, to nikdo nežere. Žádný koaly umírat nebudou, nebo pandy. Mám tady jeden takovej joke, antiveganský. Davide? No, povídej. Víš, co má dildo a tofu společného? Ne. Obojí se dá nahradit masem. Jo, přesně o tom mluvím. Co to žereš? Žerám. Tože ty nejsi vegan? Ne. Tak pal do piče. Tady máš tofu. Vypadni. A to Zuzka? Ta už je dávno pryč. Taky nechtěla být vegan. Taky bychom neměli podceňovat jejich sociální život, protože to je určitě složitá životní situace, především když se snaží žít v párech, protože je skoro nepředstavitelná možnost, že by žila veganka s neveganem, anebo naopak vegan s nevegankou. Tato situace není možná, tomhle vesmíru v kýdle dimenzi to není možný. Což mi přivádí na otázku, jak by vypadalo takový rande. Tak co to tvá rande? Jo, dobrý, víš co, holka poměrně hezká, docela i chytrá, ale prostě není to ono. Co, v čem je zase problém? No nic, my se objednávali jídlo, tak ona si objednala kuřecí řízek. No tak jsem ji třikrát bodnul a mám ji dole v kufru. A já někam musím odvíst, teď nevím kam. Ty vole, Davide, to už je let tenhle týden po čtvrtý! Ty vegani to mají fakt složitý. Oni nebudou nikdy šťastný. Žarta kámen. Prach je dobrý. Nula kalorií. Je ho všude hodně. Představte si krizovou situaci, kdy veganovi unesou celou rodinu a právě únos se volá tady tomu veganovi a říká, že buď to musí sníst půl kila masa, anebo mu postřídit celou rodinu. Samozřejmě první věc, co vegan udělá, je to, že mu nabídne veganství a začne mu povídat o tom, jak je to hrozně boží a úžasný. Taky se tam zmíní trošičku o crossfitu a že dohromady to jako dost ladí jako crossfit a veganství, ale o tom zase někdy jindy. Takže samozřejmě řekne mu, hele, nechceš nějaký bobule? Prostě ty vole, mozky všude, rodina na sračky, ale v životě do držky maso nedá. A dá si eukalyptový džus. Představte si veganskýho pedofila, kde před tou školkou, holčičko, dáš si tofu? Nebo tady mám vlašský orechy? Jí tam krmí jak nějakou ovečku v zoo, ty vole, nějakejma vole. Shrnu to potrženo veganství v několika bodech. Ve chvíli, kdy se rozhodnete být vegan, tak o tom ví pravděpodobně už všichni ve vašem okolí. Pravděpodobně všichni ve vašem okolí vás nenávidí a taky pravděpodobně všichni ve vašem okolí už nejsou vaši kamarádi nebo členové rodiny. Bod číslo 2. Stanete se pro společnost neskutečně otravný, protože to, že jste vegan, vidí každý, aniž byste cokoliv řekli. Samozřejmě, pokud jste vegan, tak vy to ještě ke všemu každému řeknete, takže je to tuplem na hovno. Za třetí, vemte si příklad z Brachiosaura. Už jsem zmiňoval to, ať žerou šutry? Asi žerte šutry. Co si budem povídat? Jejich život je o náhražce. Kurva, když si chci dát burger, tak si dám burger a nedám si náhražku burgeru. Neposlední řadě bych chtěl říct, že mě samotný veganství a ten životní styl ani tak nějak nevadí. Chápu, jsou lidi, kteří jsou vegani kvůli tomu, kvůli zažívání a takhle, jakože jim to prostě jakoby pomáhá, je to pro ně takovej detox. A celkově prostě tomu proti tomu stylu jakoby nic nemám, ale spíš všeobecně lidem i mně osobně vadí ty lidi, kteří se neskutečně moc prezentují tím, že jsou právě vegani a ukazují na to, jak je to hrozně úžasný a jak je to stokrát lepší než jíst maso. Přitom já jsem prostě zastánce toho, že maso je důležitý, lidi ho jí už od pradávna, už prostě od počátku věku, jedli ho tehdy i syrový a jíst by se maso mělo. Každopádně berte to trošičku s nadhledem. Takže opět, pokud se na tohle koukají nějaký vegani, tak by měli začít jíst maso, protože díky tomu získají smysl pro humor, smysl pro sarkazmus a ironii, protože v masu je to hodně, v bobulích tam je hovno, tam prostě nenajdete nic. Pro ty lidi, co nevědějí, co je veganství, tak si to ani negooglete, protože by se vám něco mohlo stát. A když dáte tomuhle videu like, tak vám přijede kamion bobulí a přiveze vám ho koala na eukalyptu. Na eukalyptovém stromě. Takže pokud dáte like, tak normálně v tu chvíli se vám před barákem objeví kamion plnej bobulí, který vám přiveze koala na eukalyptu. Nekecám, no fake.
smrt veganům. Už vám lezu bobule, nechci páci vyskrý. Thank you.